firma. Vážení spoluobčané, vážení klienti Centra neziskových organizací, dovoluji si vás jménem Klubu Denka a ostatních organizací pozvat na velikonoční jarmark, který se bude konat v úterý 31. března od 10 do 14 hodin v hale Centra neziskových organizací. Vystavovat budou své zboží jak organizace, tak naši spolupracující vystavovatelé. Ještě jednou si vás dovoluji připomenout, že centrum se nachází na Žežické ulici číslo 193, bývalá 8. základní škola, druhý pavilon.